vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme další video z Brawl Stars a dneska tady máme další challenge. Dnešní challenge se jmenuje Auto Aim Challenge a je to přesně to, co si myslíte. Nebudu moc mířit ručně. Jediné, co budu moc dělat, je klikat na to Auto Aim tlačítko. Ještě než se vrhneme do dnešního videa. Co to mám na sobě? Dovolte mi představit bezdrátový sluchátka od Xiaomi, na který teda není sponzorovaný dnešní video, ale sponzorem dnešního videa je Gearbest, který mi tyhle ty úžasný sluchátka poskytnul a je naprosto osvobozující se tady takhle bez ní pohybovat bez toho kabelu. Já jsem se stal úplným milovníkem bezdrátových věcí a jako takhle u počítače zase tak velký využití nemají, ale v moment, kdy opustíte barák a někam cestujete, někam jdete, absolutně nejlepší věc na světě. Já bych chtěl hrozně moc poděkovat Gearbestu. Pokud byste chtěli také takovýhle sluchátka, tak když půjdete přes můj odkaz v popisku, tak dostanete 10% slevu, která věřím, že se vždycky hodí. A pokud nebudete zrovna chtít tyhle ty sluchátka, ale jakoukoliv jinou elektriku za... za velice přijatelný peníze, tak se koukněte do popisku do prvního odkazu www.gearbest.cz nebo www.gearbest.com. Ještě takový malinký info. My se tady na tomhle kanále dost věříme a když s někým spolupracuju a řeknu vám, že ten web je opravdu v pohodě, že tam můžete jít, můžete si nakoupit, tak to myslím opravdu vážně. Tahle spolupráce je skvělá, já jsem za ní hrozně moc rád. Vy buďte přející, využijte slevy a hlavně si užijte dnešní video. Chtěl bych vám ještě hrozně moc poděkovat za podporu u minulých videí z Brawl Stars, protože vždycky, když jsem si řekl o nějakou hranici lajku, tak jste ji překonali. Schválně si to dokážete i dneska. Dneska bych si mile rád řekl o 4000 lajků. A poslední věc takhle k úvodu je merch, protože v poslední době mě dost označujete na Instagramu pod svýma příspěvkama, kde jste oblečený v mým merči. Já vám vždycky na ten příspěvek dám like, případně ho hodím na story. A prostě bych chtěl poděkovat za veškerou podporu, který se mi od vás v poslední době dostává, protože fakt neskutečně to hřeje u sedmička. Jdeme se vrhnout na Auto Aim Challenge. Jako vždy nemám vybranýho absolutně žádného brawlera, takže udělám takhle simsalabim. Na nikoho nekliknu. Přejedu, kliknu a nakliknul jsem Broka. To bude tragický, to bude hrozně špatný, pane bože. Brok a Auto Aim, to absolutně nejde dohromady. S tím, že v dnešním videu to uděláme tak, že co hrát, to jiný brawler. Já vím, že to řeknu vždycky a pak zapomenu, ale fakt se budu snažit to dneska dodržet, protože... Kámo, když jsi měl před chvílí 60%... Klasika, já už se ani nemůžu divit. Ohohoho! Tady má někdo Bibi a použil super abilitku. No, mám pocit, že se tady Bibi moc dlouho neohřála, když vidím toho Bula. Každopádně, já jsem úplně hloupej, já hraju tuhle tu skvělou challenge a já jsem neauto-aimnul v jeden moment. To je tak záživný gameplay, když tady můžu ukázat svoje parádní skilly. Jenom chodím a mačkám tlačítko, jak debil, do zbláznění. Ale mám pocit, že v jeden moment jsem zapomněl a neauto-aimnul jsem, jo? Budu si na to dát fakt veliký pozor. Každopádně, tohle se byl Brok, hru s ním jsem si velice užil. A jdeme zkusit někoho dalšího, takže přejedu. Krásný! No Broka už ne, počkej, tak já dám ten prst trošku na jinou stranu obrazovky. Piper, skvělý, tyjo, mě to dneska tak, kde to vybírání těch brawlerů, to je ten perfektní. Piper, další úžasná brawlerka na Auto Aim Challenge. $16.40, což znamená, že ještě na dva hity tuhle tu hloupou čestku, jedna je dole. Budu z toho hlídat, ať mi to nikdo nesebere. Jo. Ne, ono to nestačilo, bože. Tak, ok. Dva poruky by jsou moje. Máme tady Piper, na kterou nemůžu vystřelit, protože... Jak si se mi nechce dneska. To je hrozný, já na to musím furt myslet. Jasně, krásný sandwich. Parádní. S Piper jsem si tu hru taky moc užil. Vy máte vždycky tak úžasný nápady, jak vy to děláte. Vy prostě sednete, pustíte si moje video, zjistíte, že jsem natočil další challenge a přemýšlíte, jakou největší blbost, jakou nejtěžší blbost byste mi tam mohli napsat. Takhle vznikají tyhle nápady. Ale já jsem tak dobrý člověk, že když vidím, že má nějaký komentář, úspěch a že je o něj prostě zájem, tak vám tu radost udělám a tu challenge si zkusím. Mám pocit, že jsem zapal další hru s Piper. Omylem. To tě lízlo, co, frajere? To tě taky lízlo. No, mě to taky lízlo, čověče. Piper, já už tě nechci ani vidět. Kašlu na to vybírání, dáme si Bula. Já fakt chci počkat, jak to mám seřazený, to je úplně nějaký... Fuj, to je úplně divný. Dáme si to od power levelu? Ne. Most trophies, třeba. V pohodě, v tom se vyznám. Vezmeme si Bula, dle mého názoru jedno z nejlepších brawlerů ve hře.
A myslím si, že zrovna Bull je brawler, který ten auto aim nepotřebuje zas tak moc jako ostatní. Jako třeba Brock a Piper, že jo, což jsou brawleri, kteří se bez ručního aimování vlastně neobejdou. A tady někde by měl být ten Bull, do kterého já ale... No poprte se, boci. Vy se nebudete prát? Můžeš mi říct, na co jsi čekal, ty vole, na co čekám já, proč? Já dávám Bullovi ještě šanci. Kašlu na nějaký pravidla, který jsem si k téhle challenge dal, já si chci Bulla ještě jednou zkusit, já mám fakt hrozně rád. A věřím, že má nějaký potenciál. Alespoň, že ta první čestka, tu má vždycky sundanou fakt za vteřinku, to je úplně bez problémů. Tady máme další dvě, který jsou Piper, jenže... Piper mě tady jaksi přenechala. Možná mi tady Piper přenechá i svůj život, jak to... Ne, okej. Pak je tady ještě Shelly, milovaná. No tu jsem pěkně lízl na tu vzdálenost, to bylo fajn. Střed je neobydlený. A s Bullem to bude jasněčka. Jestli, dámy a pánové, jestli se mi povede sebrat všechen ten... Okej, mám tu společnost. Ne, parádní, s auto-aimem, ty vole. Jiného brawlera bych prosil. Bull je fakt skvělý na tuhle challenge, ten střed je prostě tak obsypaný těma čestkama, že Bull je jeden z mála brawlerů, který tam prostě může vkročit, aniž by věděl, že je instantně mrtvý, jo, ale fajn, dáme si teda ještě někoho jiného. Hej, bude hodně trafný, když vám řeknu, že jsem si po minulý challenge, po minulém videu dost oblíbil Penny. Zkusíme jí, třeba se mi s ní bude dařit. Takhle se musím stoupnout, abych hitoval obě. Krásný. Byla velice hezonká damage. Druhý power cube je můj a číhá tady Rosa a další Benny. No ta Rosa na mě ale dosáhla fakt jako těsně. Škoda, že si nemůžu ručno aimout. Co? Co? Tak ta Bibi. Hoho. Zdravíčko. Ty seš ta nová, že? Skvělý, ještě kanon, počkej, když si stoupne za ní, tak tě nádherně hitnu. Třeba takhle. Daryl si taky šlehnul fialový nápoj. Okej. No ale tak to si vezmu. Děkuju. Nejspíš si vezmu i tohle, když jsi mi to takhle krásně nechal. Taky děkuju. Dámy a pánové, musíme tady udělat takovou trošku Co? Co? Tak tohle to byla Penny, no. Parádní content zase tvořím dneska, jak tak zjišťuju. Poco. Jeden z mých nejoblíbenějších brawlerů, možná to s ním dotáhnu alespoň na to 8. místo. Já, výborně. Ten střed je nějaký plnej. Tyve, ta Bibi to všechno vyžrala. Pryč, nechci tam být. Vůbec tam nechci být. Tyve, ten je nějaký napustěnej, člověče, běháš nějak rychle. Hezky jsem se schoval. Nita má super abilitku, takže na mě možná pošle Méďu. Moc dobře jsem se teda nevyhejbal. Oho, no tak tady nebudu v žádném případě. Co? Já jsem zapomněl, že mám Poka a vyplácal jsem si super abilitku. Já jsem zapomněl, že Poko je ten healovací. Já myslel, že si vzpomnu taky nějakýho medvěda nebo tak něco, já jsem na to fakt zapomněl. O můj bože, to jsem zase předvedl. Počkat, no, Bibi je zpátky. Bibino, no tak to je konec. Ne. Ten knockback, říká se tomu tak, že jo, ten odraz, 5. místo, dobrý, tak neskončil jsem teda 8, ale 5. to je krásný místo, tak jo, zkusíme Shelly, protože jsem ji tam viděl pobíhat a zdálo se mi, že se s ní taky dá něco málo uhrát. Já jsem, sorry, nebylo to na hráče, jo, ani na čestku, já jsem se prostě potřeboval dostat ven z toho. Zkuste mi pod dnešní video napsat nějakou normální challenge, něco, co fakt jako zas tak extrémně neovlivní chod hry a já si tu hru třeba budu moct užít, jo? Jestli vás napadá nějaká challenge, která tady na kanále ještě nebyla, určitě mi ji napište a já bych se mohl trošku víc soustředit, že jo? Sešili mám mít 300 pohárků, už jich mám 294, takže už se propadám, už se zase krásně propadám, jak tak vidím. Tahle Sešili mi přenechala oba boxíky, takže ti pěkně děkuju. Druhý power cube, tady běžím pro třetí power cube, já se prostě bojím jít do toho středu, i když je pravda, že bych to někdy prostě, že bych to prostě někdy mohl risknout ten střed. Já se z toho picnu, z toho telefonu, fakt. Já se zabiju. Teď já ani nemůžu střílet do ní. Protože mě to auto aimuje asi na ty čestky, u kterých jsem ne.
Perfektní, tyjo. Samozřejmě, že v normální hře bych jí zabil. Samozřejmě, že předchozí tři hry bych normálně vyhrál. Zůstaneme u Tyšily a zkusíme střed tentokrát. Že by se to vyplatilo, protože na středu nikdo není. Tamhle Brok, ale ten se tak jako chilluje, ten je úplně v pohodě. Druhý Power Cube, to je Rouza, že jo. Ona hraje na schovku. Tak to ať si hraje sama teda. Kde seš? Ona utekla odsaď? Nebo tady furt, my se tady furt obíháme. Jak úplný kripli. No, každopádně. Čtvrtý Power Cube je můj. Já si myslím, že teďka už by se ta Rouza nepřiblížila, ne? Fajn. Vyzbíral jsem si střed a fakt se jako cítím skvěle. Počkám si na někoho. Já asi jako, já nevím, co lepšího tady můžu dělat. Já prostě budu čekat, až se sem nějaký ichtyl přijde. Aha. Rouza čeká v křoví. I přesto, že hned má ten fialový nápoj. Proč to dělá? Její tempo je vražedné. A je taky úplně debilně, já jdu zabít, už mě to nebaví. Kde je můj nápoj? Teďka se super abilitkou. Ty vole, ne! Úplná blbost. Beru si bula a jdu vyzbírat ten střed, protože prostě potom toužím. Jo, kamaráde, vyplácat si všechny svoje náboje na první čestce, kterou vidíš, když víš, že mě máš v zádech, je fakt špatný nápad. Děkuji ti za tvůj parkour, to znamená druhej. Třetí. A už sem běží bul, takže si nabiju. A počkám, až vyleze. Já mám tak dobrý pocit, já jsem psychouš. Čtvrtý, pátý Power Cube, šestý Power Cube, sedmý Power Cube. Protřu v oko, snad tě někdo nezabije. Já se cítím tak strašně dobře. Teďka ještě mít ten nápoj. Chápete to? Počkat, on je i tady. Dobrý, tak to už mi nějak ale moc přeje, to štěstí, ne? Halo, je tu někdo? Chcete se někdo kámošit? Když já fakt nikoho nevidím. Fajn, určitě budou nahoře. Ne, tak je tady Riko, trojkovej, tak já zabiju teda trojkovýho. Proč jsem nestříhal dřív? Já nevím. 9 Power Cubů a ještě ten šílený nápoj, jo? A tadyhle je ten blázen, který prostě si asi myslí, že mě zabije, nebo já nevím. Na dálku 4000 HP dolů. To by šlo. 10 Power Cubů, nápoj žádnej a absolutně nemám nejmenší tušení, kdo je můj... No, druhý místo je taky fajn. Moje psychika už je dostatečně narušená na to, abych mohl skoncovat s dnešním videem. Hrozně moc bych vám chtěl poděkovat za dokoukání dnešního videa. Pokud jste ho dokoukali až semka bez přetáčení, tak jste největší šampion, můžete si to napsat do komentáře. Pokud se vám dnešní video líbilo, tak ho rozhodně nezapomeňte podpořit lajkem nebo odběrem, strašně milu, tak zpomalím. Pokud chcete, můžete si zakoupit můj merch, který jsem vlastně úplně zapomněl ukázat, protože ho mám na sobě. Nebo se můžeš podívat do prvního odkazu do popisku, tam ho taky najdeš. Ne, ten bude až dneska asi ve druhém, ve třetím odkazu v popisku. První odkazy v popisku dneska obývají. Gearbest, což je obchod s elektronikou, který mi poskytnul tyhle skvělý sluchátka. Za což jim moc děkuju a tento obchod vám jistě doporučuji. A to je ode mě dneska všechno. Já se poručím, těším se na vás zase v dalším videu, mějte se krásně a ahoj.